Amen. Moc díky. Tak jak už říkala Vani, tak jako sbor se nacházíme v rámci takové série, to znamená, že každý týden máme kázání, které je nějak spojeno s tématem, které je nazváno Boží majordomus, to znamená takový správce, bavíme se o tom, jak spravujeme věci, které máme od Boha, ať už je to čas nebo peníze. A dneska právě se budeme bavit o tom, jaké jsou naše postoje, nebo jaké můžou být naše postoje k práci a ke studiu. Já ještě než začnu, tak bych se chtěla zeptat, kdo byl tady minulou neděli, jestli můžete na mě mávnout. Bych chtěla takovou, ty jste se prozradili, mini anketku, jak se vám to minule líbilo a jestli je nějaká jedna věc, kterou si pamatujete, třeba z minule, co zaujala. Minule jsme se bavili o dluzích, jaký je na ně náhled v Biblii, jak to dneska funguje ve společnosti, jaká je mentalita ohledně peněz. Moc díky. A dneska teda půjdeme k tomu, jaké jsou, nebo jaké můžou být naše postoje k práci, nebo ke studiu, neboli jak spravujeme to, že máme možnost chodit do práce a to, že máme možnost chodit do školy. Pro všechny nově příchozí není to úplně obvyklé, že tady stojím vepředu a mám kázání. A věděla jsem o tom pro jistotu půl roku dopředu, takže jsem se úpěnlivě modlila, co by tady Bůh chtěl říct, kdyby tady stál dneska místo mě, tak věřím, že se to použije a že to budou jeho slova. A jedna statistika, která byla dělaná věřícími lidmi, tak vyzkoumala, že 90% křesťanů vůbec nikdy nečetlo žádnou knížku o práci ani o studiu. A já si myslím, že to je ze dvou možných důvodů. A jeden může být ten, že to máme dokonale zmáknuté. Jsme profíci, co se týče našich postojů k práci a ke studiu. A nepotřebujeme číst žádné knížky, nepotřebujeme se o tom bavit. A nebo druhý důvod může být, že trochu možná zanedbáváme tady tohleto téma, možná na něj nepřemýšlíme tak, jak bychom mohli nebo měli přemýšlet. A myslím si, že to je možná spíš ten druhý důvod a proto je skvělý, že dneska se o tom můžeme bavit, že dneska může být ten prostor bavit se o postojích práci a ke studiu. A práce a studium zabírá skoro polovinu našeho času. To je celkem dost, že? Když jdem do práce, jsme tam 8 hodin denně, někdo má třeba krátký dlouhý týden, tak dělá jinak, ve škole jsme taky celkem dlouho. A i pro samotného Boha to bylo a je velké téma, protože Ježíš, když byl na téhleté zemi, tak strávil 4x až 5x více času jako tesař, než jako kazatel. Takže věřím, že i pro něho to bylo dost důležité téma a že i on je rád, že se dneska o tom budeme bavit. Dneska fungujeme v takovém sociálním systému, který je tak úžasný a tak skvěle postavený, že skoro se nabízí otázka, jestli se vyplatí chodit do práce, že? Jestli jako vlastně není pohodlnější zůstat doma a nechat prostě stát, aby mě platil. A já bych chtěla na začátek proto otevřít tu otázku, proč si myslím, že je dobrý chodit do práce, proč si myslím, že je dobrý studovat. A já věřím, že Bůh nás stvořil k tomu, aby jsme pracovali. A ne proto, že je to vedří duch kapitalista, ale proto, že ví, že práce je pro nás dobrá a protože ví, že je to něco, co nás může naplňovat, něco, co nás může rozvíjet, něco, z čeho můžeme mít radost. Protože hned v první knize Bible, nebo v první takové, v takovém úseku Bible, je takový verš, že když Bůh stvořil Adama a Evu a dali do té zahrady, do toho Edenu, tak jim dal za úkol, aby tu zahradu obdělávali a střežili. První lidi, jeden z prvních úkolů bylo obdělávat a střežit tu zahradu, takže myslím, že to je důvod číslo jedna, že je to Boží povolání pro nás chodit do práce. A s tím tak nějak souvisí ta škola, že? Některé věci prostě nejde vykonávat, některé povolání bez toho, aby jsme se na to nějak připravovali před výkonem toho povolání a proto chodíme do školy. Takže to jenom tak jako na vysvětlené už k tomu s tímto studium velice, velice úzce souvisí. Další důvod, proč je skvělý chodit do školy nebo do práce je, že tam trávíme tolik času, že můžeme být se svými spolužáky nebo kolegy, a můžeme mít na ně větší vliv než třeba náš pastor. Můžeme tam být pro ně, když řeší nějaké těžkosti. Můžeme tam být pro ně, když mají otázky o Bohu. Můžeme tam být pro ně, když potřebují prostě s něčím pomoct. Takže to si myslím, že je další důvod. Jeden z dalších důvodů, proč je fajn chodit do práce, tím pádem i předtím do školy, je, aby jsme mohli zaopatřit vlastní rodinu, sami sebe nebo své partnery, když třeba nemáme ještě rodinu. Protože v Biblii je takový verš, že kdo se nestará o svou rodinu, tak
prostě to není úplně OK. A jestli si myslí, že je věřící, ale nestará se o svou rodinu, tak Bůh říká, že to je úplně stejný, jako kdyby ho neznal Boha, jako kdyby vůbec s ním neměl žádný vztah. Další důvod, proč je skvělý chodit do práce je, nebo do školy, že to může být trénink pro Boží povolání. Některé věci a principy, které se naučíme v práci nebo ve škole, tak potom můžeme aplikovat i v životě s Bohem. Třeba v Biblii jde takový příběh v Matoušovi, kdy Ježíš šel a potkal vojáka takové vyšší šarže, který velil dalším vojákům, a ten voják mu říká: Ježíši, já mám doma vojáka, který je raněn mrtvicí a on strašně trpí, mohl by si prosím tě něco udělat, mohl by si ho uzdravit nějakým stylem? A Ježíš říká: OK, zajdu tam, pomodlím se za něho, řešíme to. A ten voják říká: víš co, já sám jsem velitelem několika dalších vojáků, to je to moje práce, a vím, že když dám nějaký příkaz, tak oni jdou a ten příkaz vyplní. A já vím, že ty taky máš takovou moc, že když se pomodlíš za toho mého vojáka, takže prostě ta tvoje modlitba, že tě bude poslechnuto a že ta nemoc bude uzdravena. A Ježíš na to reaguje úplně překvapeným údivem a říká: wow, takovou víru jsem nikde v Izraeli ještě neviděl. Takže tenhle voják aplikoval vlastně ve svém vztahu s Bohem to, co se naučil v práci. Takže to je jedna z takových výhod dalších. A jeden z dalších důvodů může být, proč chodit do práce nebo do školy, že v Bibli se říká, že kdo je věrný v malém, tak bude věrný i ve velkém. Někdy čekáme velké věci v našem životě, kdy už konečně prostě se to bude dít, kdy už konečně se to stane. A možná to dost dobře začíná u toho, jestli děláme své domácí úkoly. Nebo to začíná u toho, jestli dodržujeme pracovní dobu. Jestli si píchneme, když odcházíme v tu chvíli, kdy máme. Bůh se dívá na to, jak jsme věrní v malých věcech, předtím, než nás volá do těch věcí velkých. Já mám tady takový poslední slide, který je shrnující pro to, proč je skvělý chodit do práce nebo proč je skvělý studovat. Jednu věc jsem zapomněla říct, a to je dávat desátky. Někdy lidi, co nechodí do církve nebo moc se o to nezajímají, tak si pletou desátky a odpustky. Jo? Nás desátky nejsou takový to, že se jako přijdu zaplatit za svůj hřích a jsem v pohodě. Desátek je to, že když vydělám nějaký peníze, tak desetinu z toho můžu dát do církve na to, aby mohla prakticky fungovat. Na to, aby jsme mohli mít tady tenhle ten super sál, pohodlný židle, skvělou aparaturu, aby mohli jsme mít pastora, který se tomu věnuje na plný úvazek a dává tomu svoje maximum a nemusí u toho chodit na noční někde do fabriky a zhroutit se z toho. Takže na to jsou desátky. Naprosto praktická věc, jo? Žádné odpustky nebo nějaké vykupování místa v nebi. Ale je to jeden z důvodů, proč je skvělý studovat a potom chodit do práce. A někdy nás možná určitě každého napadla taková myšlenka, jaké by to bylo skvělé vyhrát nějaké prachy v nějaké loterii někde a nemuset chodit už nikdy do práce, užívat si toho nabitého jmění, válecí šunky někde na Bahamách. A myslíme se, že by to bylo úžasné. Ale mně se tak trošku zdá z Bible a z toho, co se děje okolo, že to až tak úžasné není, protože v Německu zkoumali psychologové tady tuhletu otázku vlastnictví peněz a jak to působí na naši psychiku. A závěr z toho byl, že když máme spoustu peněz, tak s tím jde ruku v ruce takový pocit všemocnosti, že si můžu všechno koupit, můžu si všechno dovolit. A na tomhletom pocitu všemocnosti jde velice rychle získat závislost. A sociolog Jan Keller vyprávěl takový příběh, aby to jakoby potvrdil, tuhletu teorii nebo tuhletu věc, že v Německu, když vrcholila finanční krize, tak čtvrtý nebo pátý Němec skočil pod vlak kvůli tomu, skočil pod vlak kvůli tomu, že prostě psychicky nezvládl to, že mu zbyla jenom 1 miliarda eur. Takže prostě vlastnictví peněz je dost náročná věc na psychiku a ne každý to zvládá. A plus je tam ten argument, že věřím, že Bůh nás stvořil k tomu, aby jsme pracovali, aby jsme studovali, protože z toho můžeme mít radost. Tady ve sboru, nebo tady v té místnosti je nás teď spousta a každý z nás pracuje někde jinde nebo studuje někde jinde, za nějakých jiných okolností, za nějakých jiných podmínek, na nějakém jiném místě,
s nějakýma jinýma lidma a neměli bychom se srovnávat, protože to může vést k tomu, že se budu buď povyšovat na někoho, nebo že se budu prostě srážet, že se budu podceňovat. Ale jedna věc, kterou máme všichni společnou, je to, že pro nás, pro všechny, je to o postojích. A když chodíme kamkoliv do školy nebo do práce, tak pro nás, pro všechny, je to o postojích. Můžu nadávat a špačkovat na tu stejnou práci a kolega vedle mě může zkusit hledat pozitiva, může zkusit mít jiný postoje na úplně stejné zaměstnání, na úplně stejný předmět, na úplně stejnou učitelku. A já chodím do školy, na výšku studuju a u toho brigádně učím angličtinu u Kamy v jazykovce. A chtěla bych vám něco málo říct o té brigádě a ukázat na tom ty dva postoje, jak to může vypadat. Úplně úžasnou brigádu. Moje šéfka je i moje kámoška, což je úplně úžasný, protože mi naprosto věří, dává mi volnost v těch hodinách, můžu využívat svoji kreativitu, nejsem ničím svázaná, důvěřuje mi, dává mi klíče od prostor, můžu tam prostě jít o víkendu si tam něco připravovat, prostě úplně kdykoliv. Máme třídu, kde jsou krásná velká okna, takže je tam světlo celý den v té třídě. Když je otevřu o přestávce, tak to hned obmění vzduch v celé té třídě. Hned za zdí vedle pracuje Evička Bárová, kámoška tady ze sboru, takže když ji občas potkám na chodbě, tak můžeme prohodit nějaké to slovo, trošku skecnout, což je vždycky příjemný. A učím studenty jeden na jednoho. To znamená, je to taková pohodička, že nejsem ve stresu z nějaké čekající fronty, jako když jsem dělala servírku nebo když jsem dělala v supermarketu, můžu se uvolnit a věnovat se těm lidem na 100%, nemusím nikam spěchat. A je to skvělé vidět ty lidi, jak se posouvají. A je skvělý taky, když jsme tam jeden na jednoho, že se někdy dostaneme na takové hlubší roviny a můžeme se bavit o věcech, které řeší, o nějakých potížích, můžu tam být pro ně a můžeme se dokonce i někdy modlit prostě. Takže je to skvělá práce, která mě moc baví a dává mi smysl. Takže moje šéfka je i moje kámoška, z čehož pramení spousta hybridních situací, které jsou pro mě i pro ně úplně nové a musíme se s nima každý den vyrovnávat. Naše třída je na Rušné ulici, takže pořád musím řešit kompromis, jestli zavřené okno a smrad, nebo otevřené okno a hluk. Za zdí je kadeřnictví, takže furt slyším hučet fény a mám obavu, jestli oni za zdí na druhé straně neslyší moje rozhovory ze studenty, když zrovna řešíme třeba něco vážného nebo se modlíme za věci. Učit lidi jeden na jednoho je šílený, protože spousta lidí si bez přítomnosti třetí osoby dovolí až příliš mnoho slovních výpadů. Už několikrát se mi na hodině někdo rozbrečel, což je dost stresové. Někteří mý studenti jsou vůči angličtině odolní jako Chuck Norris vůči pravému háku, který bych jim občas ráda dala. Konstantně a soustavně se nepřipravují a potom zpochybňují moje pedagogické metody, když zjistí, že se neposouvají tak rychle, jak doufali. Spoustu času musím strávit na přípravách, opravování domácích úloh, opravování testů, tisknutí materiálu, stříhání kartiček. Prostě si někdy říkám, stojí mi to vůbec za ty prachy? A navíc v práci i mrvere nejde internet. No teď už teda díky Jarkovi Bydlákovi, ano, takže moc krát děkuju za opravení. Takže chci tím ukázat, že na jednu práci můžu mít dva různé postoje, můžu je vidět z dvou různých úhlů a tak to je všude. Každý pracujeme někde jinde za jiných okolností, ale všichni můžeme mít buď ten, nebo onen postoj. A abych to tak ilustrovala a zhrnula, tak tady mám náhodného kolem jdoucího figuranta, který pozoval na ulici. Láďa, jede! Láďa tu dneska není, ale já jsem mu slíbila, že mu tu pošlu, tu prezentaci. Takže první, jo, růžové brýle, skvělý postoj, mám rád svoji práci, mám rád svoji školu, snažím se vidět pozitiva. A druhý, šílené, těším se domů, a když to tady skončí. V Biblii je napsáno, že za každých okolností se můžeme naučit být spokojení se vším, co máme. Je to sice výzva někdy, ale je to možné, jde to. A
A co teda můžeme s Bohem v práci, když se naučíme mít ten postoj, že každý den jdeme do práce s Bohem, že každý den tam může jít s náma, on může nás držet za ruku, tak co všechno s Bohem v práci můžeme dělat? První věc je, že můžeme dělat svou práci kvalitněji než ti druzí okolo nás, kteří Boha nemají. A ten důvod je naprosto jednoduchý. Máme excelentního Boha, který říká, že je přímo v nás, když mu dáme svůj život. Jeden příběh o pěstiteli růží, který vyvážel do celého světa, a když se ho ptali v jednom rozhovoru, v čem si myslí, že spočívá ta jeho úspěšnost, v čem je ten klíč, to tajemství k tomu, že ty jeho růže jsou tak úžasné a tak unikátní, tak on říkal, to je jednoduchý, já prostě znám stvořitele, znám autora těch růží a ptám se, jak mám které růže pěstovat, co je pro který typ růží dobré a modlím se za to, jak mám prostě svoje růže pěstovat. A to můžeme dělat taky, můžeme se taky modlit za to, jak dobře studovat, co číst, co není až tak potřeba číst, čeho se hroutit a z čeho se nehroutit. A můžeme se modlit prostě za svou školu a za svou práci a můžeme dělat věci lépe než lidi okolo nás, kteří Boha nemají. Můžeme se modlit v každé situaci a nemusíme být sami na to, když přijde nějaká chvíle rozhodování. Já mám spolubydlící Míšu, kterou za chvilku pozvu, a mně se hrozně líbilo, když mi volala z práce a říkala mi, já jsem prošla konkurzem, oni mě prostě chcou povýšit, chtějí mi dát na tu lepší pozici. A já říkám, no super, a co se děje? Já nevím, jestli to mám vzít, můžeme se za to modlit. Já říkám, no jasně, to je úžasný. A mně se hrozně líbil ten postoj. Zdálo by se, že to je jasně, povýšili mě, jdu do toho, ale ona přesto chtěla vědět, co si o tom myslí Bůh. Mám vzít to vyšší pozici, nebo mám zůstat tam, kde jsem, ještě můj čas být tady, prostě na lince a být s těma lidma, kteří jsou tady, nebo už je čas vzít povýšení. Tak jsme se modlili a během, já nevím, 3minutového rozhovoru Míša říkala, jo, já mám prostě v tom pokoji, cítím, že do toho mám jít. Tak já jdu zpátky. Víš, já jsem jim říkala, jestli mi můžou dát 3 minutky, že se to prostě rychle půjdu pomodlit. Jo, super, tak díky. Tak utíkala zpátky a vzala to. To se mi moc líbilo, tenhle ten postoj. A další věc, kterou v práci můžeme, je, že můžeme využívat dar a talent, nebo dary a talenty, které nám Bůh dává. Schopnosti, které od něho máme, můžeme v práci využívat. Nemusíme se nechat skovaný doma někde pod postelí nebo v šuplíku, ale můžeme vybalit v práci na 100% nebo ve škole. Další skvělá a důležitá věc je, že můžeme v práci s lidma okolo nás, nebo ve škole s lidma okolo nás, mluvit o Bohu. Někdy jsme ve škole prostě jenom 3 roky a pak už ty lidi nikdy neuvidíme, nebo z nějaké práce možná nás vyhodí, nebo se rozhodneme sami odejít a už ty kolegy nikdy neuvidíme. A to, že tam jsme na nějakou dobu, tak je skvělá příležitost těm lidem říct o Bohu. Říct jim, že je nějaký Bůh, který má o ně zájem a který by rád měl s ním vztah. A Míša, moje spolubydlící, je věřící ještě ani ne rok a je introvert. To znamená, že není úplně pro ní přirozené jít za cizíma lidma a říkat jí o nějakých svých osobních věcech, ale hecuje se v práci a spoustu rozhovorů s lidma má a její práce je dost náročná, pořád nějaké vyhazovy, přes časy, vytýkací dopisy, ale ona přesto bojuje a já jsem jí poprosila, jestli by mohla říct nějaké historky o tom, jak se jí dařilo s kolegy v práci mluvit o Bohu. Ahoj. Já mám strašně moc kolegyň, hlavně kolegyň, a s jednou kolegyní, která je 11 let v manželství, tak mi popisovala, že prostě se mají špatně, že spolu vůbec nekomunikují, že uvažuje o rozvodu. A já, i když v manželství nejsem, tak jsem s ní mohla mluvit o tom, jak to vidí Bůh, jak to prostě vymyslel, to manželství, a mohla jsem ji pozbudit k tomu, aby ona udělala ten průlom v tom tichu, aby udělala ten první krok a udělala nějakou malou drobnost, a aby to prostě se ještě snažila to zachránit. A na druhý den přišla do práce úplně vysmátá a řekla, ty co je, ona pej. Jsem mě přijela z práce domů, tak jsem po x letech udělala manželovi svačinu. Napsala jsem mu tam vzkaz a dala jsem mu pusu a šla jsem spát a nechala jsem to být. A od toho druhého dne se to úplně šíleně mění. Takže říká, tak dobrý, tak dám tomu ještě šanci a budu bojovat. A druhá moje kolegyně byla dlouhodobě na neschopence, tak jsem ji navštívila doma. Měla celkem vážné zdravotní problémy, cítila se sama a hrozný stres z toho se vrátit zpátky do práce. Tak se mi nabídla, že se za ní pomodlím a následně se mi dala i Bibli. Myslím si, že to pro mě bylo
hodně velký a udělalo jí to velkou radost, protože mega děkovala. A mě to stalo strašně moc úsilí, odhodlání a vůbec nervů se pomodlit veřejně za někoho, ale jsem ráda, že jsem to mohla udělat. Moc díky. Já myslím, že to je pozbudivější tím víc, že to je o někoho, kdo není 50 let křesťan a kdo není extrovert, že by bylo to pro něho přirozené stát někde před lidma a mluvit a s každým se bavit. A myslím si, že to je skvělá demonstrace toho, že to není o tom, že ty jsi v tom požehnaný a máš ten dar se bavit s těmi kolegy a s těmi spolužáky, víš, ale já takový nejsem, já mám jiný dary. Ale každý z nás se může hecnout, každý z nás do toho může jít. Míša říká taky, že jí to stalo spoustu přemáhání a stresu a nervů, ale zvládla to. A přišla domů a říkala, jsem se modlila s kolegyní a říkám, skvělý, říká to tak normálně. A říkám, a byla jsi z toho ve stresu? Hrozně. Ale zvládla to, je skvělá. A další věc, proč je skvělý chodit do práce nebo do školy, je, že se můžeme modlit za své nadřízené, ať už jsou to šéfové nebo učitelé nebo vedoucí bakalářek a tak dále. A je skvělý se za ně modlit a Bible nám říká, že máme k ním mít úctu za všech okolností, v každé situaci. A myslím si, že je skvělý mít k ním úctu a modlit se za ně i v tom bezpráví, které se nám někdy děje, a tím spíš v tom bezpráví. Já jsem studovala bakaláře o rok déle, protože jsem neobhájila bakalářskou práci a musela jsem psát druhou, novou. A v tom prvním případě, kdy jsem to neobhájila, tak byla v tom z velké části má vina, ale taky jsem v tom vnímala trochu křivdu. Že jsem si říkala, prostě bylo to nefér, já jsem to měla dobře napsané a nebyla jsem úplně prostě v pohodě s tím. Měla jsem trochu takový pocit křivdy vůči tomu mému vedoucímu té bakalářské práce, s kterým jsme se moc nepohodli. A spousta lidí, že jo, samozřejmě se ptala, jak to, že prostě nemáš dokončenou tu školu, jak to, že studuješ o rok déle, nebo stačilo, jak se ti daří ve škole. Já jsem jednou říkala, že to, jak mluvím o tom vedoucím svojí bakalářky, že se jí to nezdá úplně jako vzorové, úplně příkladné, že to nevypadá, že mám k němu postoj nějaké úcty. A já jsem si musela mrknout do srdce a vlastně zpytovat, jestli to, jak o něm mluvím, náhodou není i to, jaký mám vůči němu postoj. Zjistila jsem, že tak trochu je, musela jsem se to omluvit Bohu a začala jsem se za něho tím víc modlit, za toho svého vedoucího. A do dneška to je boj, když se mě třeba moji spolužáci ptají, ty ho teďko musíš dobře nesnášet, že za to, co ti udělal. Tak já vždycky hledám ta správná slova a hledám, jak z toho vybruslit a jak to vlastně říct, aby to neznělo, že mám vůči němu blbý postoj, že ho nesnáším. Není to tak. Bůh nám říká, že máme se za ty lidi modlit a že máme je mít v úctě. Já se snažím, někdy to je těžký, ale snažím se. Tak a poslední taková oblast, o které bych chtěla mluvit, tak je, když naše škola nebo práce se stává naší modlou. To znamená, že je na prvním místě v našem životě, že podle toho se točí všechno, co děláme. Točí se okolo toho to, jak trávíme svůj volný čas, to, jak utrácíme svoje peníze, to, jak investujeme do svých vztahů a další věci. A myslím si, že jsou dva extrémy, které jsou oba dva špatně. Jeden extrém je to, že svoji práci nesnáším, svoji školu nesnáším, těším se, až tam vypadnu, až bude, já nevím, 2 hodiny, nebo 4 hodiny, nebo 6 hodin a půjdu s tadyma a budu moct konečně dělat něco opravdu smysluplného. Tak to je první extrém. A druhý extrém je to, že prostě svou práci miluju, svou školu miluju, je to nade vše. Nejdu nikam s přáteli, jdu se drtit celý odpoledne, prostě škola, vzdělání, to je moje práce, to je moje, chci povýšení, prostě chci víc peněz. A oba dva tyhle ty extrémy jsou špatně v tom, ale hlavně, že jsou špatně pro nás, že nakonec ničí nás tady tyhle ty postoje, když je máme. A já bych chtěla říct, že práce ani studium nás samo o sobě nikdy neučiní šťastnými. I když jsme k tomu povoláni, tak nás to naplňuje a je to pro nás dobré, jenom když to děláme podle božích měřítek. Stejně je to se sexem. Sex je skvělá věc, vymyslel Bůh, ale je to dobré, když to používáme podle božích pravidel, který k tomu dal. A sex sám o sobě taky nás neučiní šťastnými, ale jenom když ho máme nebo když ho vykonáváme tak, jak prostě Bůh dal. A stejně je to s prací a se studiem. Co se týče workoholismu, tak většinou se to týká lidí, kteří jsou na nějakých vyšších pozicích nebo jsou úspěšní třeba ve svém studiu.
Může se to taky týkat toho, že někdy máme nějaké komplexy méněcenností, že se nám nedaří prostě v osobním životě, máme nějaké zranění a najednou přijdeme do práce, kde nás každý obdivuje, do školy, kde máme samé jedničky a je to něco, na čem stavíme svoji identitu a léčíme si ty komplexy, které máme. Můžeme taky utíkat do práce nebo ke studiu od problému, který máme v osobním životě. A takový znak, kdy se pozná, že prostě jsem už workaholik, kdy mi to přerůstá přes hlavu, jak už práce nebo škola, tak je to, že trpím pocitem viny, když si chci odpočinout. Když se chvilku neučím, když prostě nedělám nic do práce, tak mám pocit viny. Něco se děje špatně, nebo si náhodou doma na chvilku sednu a teď přijde někdo domů, takže hned vstanu, jakože něco dělám, neodpočívám. To může být prostě první známka toho, že se jedná o workaholismus, nějakou takovou, nějaký takový extrém, prostě, který nás potom samotný trápí. Tady tenhle ten postoj může likvidovat naše vztahy, může likvidovat naše zájmy a když je to v hodně velkém extrému, tak to taky likviduje naši fyzickou stránku. Prostě začneme trpět různýma tělesnýma potížema a může nás to úplně zrujnovat. Takže práce se líbí Bohu a studium se líbí Bohu, jenom když to vykonáváme podle božích měřítek. A já mám nakonec takových pár otázeček, které jsem dala na poslední slide. A já bych teď chtěla dát asi minutku, kdy nebude žádná hudba hrát, bude tady prostě ticho a můžeme si všichni ty otázky přečíst a zkusit si na ně zodpovědět. A za chvilku se vrátím a řeknu k tomu něco. Jestli by si ho nepřečetla na mikrofon z odpoloviny, to nejde vůbec přečíst. Dobře, prý to nejde vzadu přečíst, takže já bych to přečetla ty otázky. První otázka je, jaký mám vztah ke svému nadřízenému? Druhá otázka, jaké talenty mám od Boha a mohl nebo mohla bych je v práci používat? Třetí, vědí mi kolegové nebo spolužáci o tom, že jsem křesťan, pokud jsem křesťan? Co by se v následujícím měsíci dalo udělat v mojí práci pro Boha, pro jeho království, pro lidi okolo, tak, aby Bůh z toho měl radost. Kolik hodin denně strávím prací nebo studiem? Kolik hodin denně strávím prací nebo studiem mimo školu nebo zaměstnání? Kolik nad tím přemýšlím, kolik tomu věnuju ve své hlavě? A poslední otázka je, kolikrát jsem dal nebo dala přednost nějakému postradatelnému přes času, který nemusel být, místo toho, abych mohl dělat něco pro Boha. Já tady mám stopky, tak mě napadlo minuta, vteřina máš u mě korunu. A to byly nějaké otázky, na kterých jsme teda mohli přemýšlet, co se týče zaměstnání nebo našeho studia. A je dobrý si je klást nejenom dneska, tady v neděli, ale možná i doma. A nebo ve své práci, když vidíme, že je něco v nepořádku a že se nám věci vymykají z kontroly. A poslední dvě věci, které chci dneska říct, je, že bych chtěla dát tuhletu výzvu. Ať v následujícím týdnu všichni zkusíme vymyslet jednu věc, kterou v práci nebo ve škole uděláme, která není pro nás úplně obvyklá i dělat, pro kolegy okolo nás nebo pro Boha. To znamená, můžu jít a někoho pozbudit, když to normálně nedělám. Nebo můžu jít a dát někomu dárek. Můžu jít a někomu s něčím pomoct. Když jsem věřící, můžu jít a říct někomu, že jsem věřící a říct mu o Bohu, nebo se můžu zkusit za někoho modlit. Zkusme fakt všichni vymyslet jednu nějakou věc, kterou v následujícím týdnu zkusíme udělat.
Já si myslím, že je to hrozně velká prohra a strašně smutná věc, když to končí tady na tomhle schronku, že se tady něco vykládáme, nějakou teorii a potom jdeme a vlastně už vůbec nevíme, co tady zaznělo, nevíme, o čem to bylo a vlastně nic z toho nebereme do našich životů. A poslední věc, úplně poslední, je, že vzadu na stolečku, když při odchodu se podíváte po levé straně, se pletou strany, tak jsou tam takové proužky papíru a já jsem na ně vytiskla takové verše, které se týkají práce. Kdyby někdo měl o to zájem, chtěl si to pročíst, co Bible na to říká ohledně práce, ohledně studia, tak může si to klidně vzít, dát si to třeba doma na ledničku, nebo si to dát do Bible, nebo cokoliv dalšího s tím udělat. Jsou tam zelené, oranžové a červené, takže můžete si vybrat podle vlastních preferencí. Tak a to je ode mě všechno, moc krát děkuji za pozornost.